potřebuješ coiny do FIFA 20, navštiv stránku www.fifacoin.com. Při nákupu zadej kód CABIK pro 5% slevu. Více informací najdeš v popisku videa. Zdarec, vítám vás u nového videa a dneska si dáme zápas normálně v Division Rivals s naším týmem, kde vyzkoušíme jednak právě Zedorfa do videa, než ho ještě prodáme, protože pořád uvažuji o tom, že ho fakt prodám, zkusím ho prodat něco přes 900k, aby jsme možná i na něm vydělali, no spíš, aby jsme na něm co nejméně prodělali, ale zahrajeme prostě s naším týmem, se kterým už jsme dlouho nehráli, jsme aktuálně ve 4. divizi, ale na cestě do 3. divize, každopádně jeden úkol tam budeme plnit s tím a to je právě headliner Oršič, kterýho bych chtěl a kdyby se pak ukázal dobře, tak bych ho chtěl hrát normálně i v základu, případně třeba místo Maného nebo toho Adamy, takže my dneska se pokusíme dát v našem zápase gól s Chorvatem, což bude Perišič, takže pokusíme se dát gól s Chorvatem, no a pak už to je jedno, hlavní je dát gól s Chorvatem a vyhrát ten zápas. To jsou dva požadavky na dnešní zápas, každopádně, jak říkám, jsme ve vyšší divizi, už jsme skoro ve trojce, no a když plníme nějaký úkoly, tak to není úplně tak ideální a nedaří se mi tam. Každopádně mám tam zatím splněný dva viny z pěti, takže uvidíme, jak se bude dařit dneska. A jdeme asi na to. Jen tady vyměníme toho Maného, který si teďka odpočne, dáme tam Perišiče, no a taktiky budou nastavený tak, že Perišič bude začínat na hrotu, aby právě dával nějaký góly. Dokonce i přemýšlím, jako jestli jsme někdy hráli v obyčejný Division Rivals ve FIFA 20 do videa. Pokud ne, tak je to premiéra, pokud jo, tak OK. Jinak mám nový drezy, Predator, ty mi tady nesmí chybět, protože Predator je moje oblíbená řada, no a oni vyšli nový kopačky, takže Predator drezy musí být nasazený. Tohle je tým z anglické ligy, nevypadá zas tak silně, je možný, že taky plní nějaký úkoly, ale tady bychom jako mohli trhnout nějakou tu no nebudu říkat výhru, protože i tenhle soupeř, když to bude někdo lepší, tak nás porazí s tímhle týmem, tak uvidíme, hlavní je teda dát gol s Chorvatem, no a vyhrát. Takže nesmíme to podcenit, no a většinu jako šancí budeme hrát ale na Perišiče, který musí dát aspoň jeden gól, no a pak ho možná i vystřídáme hnedka. Takže jdeme na to, zápas tam začíná, hodně se zaměříme asi na toho Zedorfa právě, který jako musím říct, že není špatný, jo. Zedorf není špatný, každopádně stojí 900 tisíc, já hraju na CDMku, protože hraju 4-2-3-1, no a myslím si, že na CDMku je takovej zbytečný za tu cenu, že on by byl mnohem lepší na CMku, protože zahraje i dopředu, no a prohráváme 1-0, výborně, ještě jsem se nedostal ani k balonu. Právě Zedorf je docela dobrý i dopředu, rychlej, má dobrý přihrávky i celkem střelu, no a na tom CDMku za 900 kho je škoda a myslím si, že to odebírání balonu stejný by předvedl třeba i Kante za nějakých 250 tisíc nebo kolik stojí, takže proto bych ho chtěl prodat, buď tam dohodím Kanteho, nebo tam vrátím nějakýho De Jonga, protože ten tam hraje taky výborně a že jako nějaký velký rozdíl jsem tam mezi nima neviděl. A navíc ušetříme a budeme moct zkusit zase jiný hráče. Co je ale nemilý, to, že jsme dostali gol hnedka z kickoffu ve 3. minutě, klasická FIFA, jestli dostaneme ještě jeden, tak to možná i rejčkvitneme a dáme hnedka další zápas, protože pro nás je hlavní plnit ty úkoly o Oršiče. Výborná přihrávka, ještě jsme z toho nedostali gol. Teď mi došlo, že jsem se vůbec nepodíval, jakou mají kondici ty hráči, že doufám, že nemají moc pod 90, protože pak to je taky trošku handicap, ale snad ne. Jdeme na to, jdeme se soustředit, výborně, jdeme se soustředit a přihraju takhle a zkusíme s tím zápasem ještě něco udělat. Tak, u balonu Messi. Lionel Messi, Sanchez. Otočíme přes Guardiolu. Tady Eder Militao, Sanchez u míče, ale zase Shaw a Milner nám ho vzali. Každopádně Semedo může dopředu dávat na Sancheze, ten ho zastavil tam úlejný Milner, dobře to udělal, posouvá na Semeda. Na středu hřiště nám chybí nějaký hráč, má tam být právě Perišič. Perišič dostává balon, Perišič to zkusí z dálky. Perišič, klasická tyč po updateu, ale Sanchez se 62 composurem to tam zakončil. Škoda, že to netrefil už ten Perišič, protože potřebujeme stále ten gol s Chorvatem. Ale důležitý je, že jsme srovnali krok se soupeřem. Tohle byla krásná střela od Perišiče a divím se, že tam ještě takové doběhl ten Sanchez a trefil to. On to měl na svoji silnější levou nohu placírkou k tyči. V souboji 62 composure. U Sancheze není znát, nebojte lidi. Pokud vám padl Sanchez neprodejnej a nemáte jako nějaký lepší tým nebo lepší hráče tam, tak ho klidně hrajte. Já ho hraju na levým kamu, ale na STčku si myslím, že by byl ještě mnohem lepší. Každopádně na STčku hraju Messiho, který tam je taky fantastický. Stále Perišič, Guardiola, který se drží pořád na své pozici defenzivního záložníka. Právě aktuálně se Zedorfem, uvidíme, jak to bude po víkendovce.
nebo jak to bude na příští víkendovku. Tady pas za obranu na Saného, výborně Ferdinand se Semedem to zvládli, ale Semedo vrátil ten balón a tady Sané ale nestíhal doběhnout. Teď už musí nastartovat Semedo svoje motory, to zvládnul. Tadyhle je Sanchez u balonu, přihrávka na střed, u balonu Perišić, Perišić dává Sonovi za obranu, Son se tam jen tak nedostal. A rychle zase zpátky, Adama Traore. Tak asi víme a nemusíme zmiňovat, že Adama velmi rychlý hráč, 99 pace, 99 zrychlení, takže na toho si musíme dávat pozor. To vypadá dobře, u balonu Perišić, dáváme Zédorfovi, ještě Messimu, Messi přihrávka. Už nestihla, možná jsem mohl zkoušet střílet. Pozor na Saného. Tady je přihrávka za obranu. Ještě Sanému přihrávka, výborně. Opět jsme to ubránili, ale špatná rozehrávka. Patička na Pereze. Sané, Perez nepřihrál přes Ferdinanda, ale stále to pokračuje. Výborně Guardiola až získal balón, no a mohl rozehrát na Perišiče. Sanchez dostává za obranu. Ten by mohl utíct. Sanchez zasekává, vrací zpátky až přes Clarence. Stále Clarence, Sanchez, Clarence. Tadyhle je Perišić to má na levačku, trefil další tyč a zase se to odrazilo k soupeři. OK, tak není přáno dávat góly s Chorvatem. Dvě střely Perišiče, jednou břevno, teďka po druhý tyč. No a my tu máme break, ze kterého jsme si málem dali vlastní gól. Takže už máme tři tyče. Jednu na vlastní bráně, dvě na soupeřově. Pozor, Agüero, zvládli jsme to ubránit a můžeme jít opět dopředu. Clarence stihl rozehrát, Perišić, Messi dává za obranu Perišićovi, zase ještě jednou Messi dává za obranu Perišićovi, Gomez tam je. Upozorňuji, že to je obyčejný Gomez, pokud se nepletu. No a stejně s ním máme obrovský problémy. Jeden z těch lepších stoperů, Gomez, a stojí vám Kvixel cenu. Pojďme se dostat na 45. minutu nějaký to nastaveníčko a zkusme vystřelit. Teďka už si myslím, že by to Perišić mohl proměnit v téhle minutě. Perišić, přihrávka pod sebe na Sona, Son neprostřelil. Škoda, ještě Guardiola bude pokračovat. Messi, Fabinho mu vzal balón a tohle bude. Ne, ještě nebude konec poločasu. Konec prvního poločasu, hodně šancí. Bohužel gol s Chorvatem jsme stále nedali, ale je to pořád remízový stav, takže je žádný prohraný zápas. Škoda toho gólu z kickoffu ve třetí minutě, no. Stále budeme doufat, že se Perišić trefí. U Perišiče, on to není dost tak špatný hráč, špatný LVčko, protože on má 5-5, myslím, nebo má 100% má 5 weak foot, což je na něm výborný, že můžete střílet jakoukoliv nohou a nemusíte se na nějakou nohu otáčet. Co je nevýhoda u něj, je trošku obratnost. Nevím, jaký má ve statech, jakou má obratnost. Každopádně ve hře je to znát, že se otáčí trošku neohrabanějc a trošku pomalejc. Takže to je taková jeho nevýhoda, no a teďka to je špatný. Perez zasekává, přihrávka pod sebe, Sané, další kickoff. Luka Modrič odtlačil Ferdinanda a ten dává Agüerovi, který přihrává Adamovi do prázdné brány. Tak tady už, dámy a pánové, zřejmě nevyhrajeme. Výborně chytil Zédor v ten balón. A my můžeme pokračovat, kdyby ale zase nedali takovouhle přihrávku a Agüero může jít sám na bránu. Přihrávka pod sebe, Traore, Milner, offside. A on to zase ten Ter Stegen pustil a zase by to do té brány. Kdyby to nebylo offside, tak to skončí gólem. Perišić za obranu na Sonalda. Sonaldo by mohl utíct. Je tam s ním Laporte. Son, přihrávka na Perišiče. Perišić doklepává. 3-2, gól s Chorvatem máme, ale museli bychom dát ještě dva góly. Já už jsem dal všechno do útoku, takže to ještě zkusíme. Neříkejte, že dostaneme čtvrtý gól taky z kickoffu. To by bylo hodně blbý. De Bruyne, špatná přihrávka. Vrací to Modričovi, tadyhle je v šanci Milner, který neprostřelil naštěstí, no a stále žijeme, aspoň tu remízu vytěžit a nedat mu tu výhru. Messi, Perišić za obranu, no, kvalitní přihrávka. Tady Ferdinand je jako první, Clarence, Zédorf, Nainggolan, který šel čerstvej do hry, tadyhle je Nainggolan, dává Perišićovi za obranu, Perišić se tam nezorientoval dobře a balon mu zase prošel kolem nohou. Tadyhle je Semedo, přihrává Nainggolanovi, Nainggolan zasekává, přihrávka Perišićovi, Perišić to má na svou pravou nohu, Perišić pod víko, 3-3, 80. minuta, jsme zpět ve hře, já už jsem myslel, že to je zahozený, ale nechám to stále všechno do útoku, ať se vyšťaví, máme 10 minut do konce a my potřebujeme tu výhru. Tady je Sané, nepřihrál přesně, De Bruyne chytil balón,
No a my můžeme jít do dalšího útoku. Perišič na Messiho. Messi dává za obranu Nainggolanovi. Nainggolan tady uteče. Rajan Nainggolan nevystřelil. Měl toto prázdný brány a opět nedokázal vystřelit. Vážně? Až takhle se to bude dít? Nevadí, nevadí, jedeme dál. Tlačíme soupeře. Neví, kam dřív má skočit. Zedor. Adama Traore. Tadyhle přihrávka za obranu Nainggolana, bohužel nepřesná. No a teďka musíme čelit rychlýmu breaku, protože tam to zakládal Sané. Zase další faul na půlce. Špatná přihrávka Modriče. Zedorf ale vrátil Modričovi. No a běží 90. minuta. Luka Modrič. Jeho dragback zpátky. Zase se tam nikdo z našich hráčů nedostal. Milner. Milner u balonu. Zedorf chytil. Ukliknutí odkop. Čelem k našemu brankáři. No a Mendy raději zakopává. 3-3, není to výhra, nějaký góly jsme dali, to se počítá do misí, ale není to gól a výhra v Rivals, což je škoda, no a musíme hrát další zápasy. Tohle to byl teda dnešní zápas, 5-5 na střely na bránu, 6-9 na bránu, mám lepší držení, celkem vyrovnaný, stav asi odpovídá, no a nebudeme si stěžovat. I když tam byly nějaký tyče, my jsme měli dvě tyče Perišiče na začátku, což je docela zklamání, mohli jsme to proměnit, ale bohužel nás to zastavilo. My se ale tak jednoduše nevdáme a dáme si další zápas. Taky tady má Perišiče, taky plní asi úkol. Perišiče, Rebiče a má tam Kovačiče, takže plní taky úkol s Chorvatama. No a má na hrotu rekord breakera Aguiera, toho vidím snad poprvé proti mě. Zajímavý tým, docela dobrý z těch takových levnějších, ale dobrých hráčů, který jsem hrál já sám a byl jsem s ním spokojený. Ale hlavní zase co pro nás je teď, zkusit Kvarence, Zedorfa, dát gol s Perišičem a zápas vyhrát. Ať to vidíme a máme památku na Zedorfa, než ho prodáme. Jdeme na to, začíná nám zápas, já doufám, že tentokrát Perišič bude trošku přesnější a nebude mířit dvakrát pouze na tyč a břevno. Že tam dájí nějaký góly, co předtím dal, ale už bylo celkem pozdě, až když jsme ho dali na pozici kam. Teďka je Perišič u první šance, Perišič, to byla jeho střela levou nohou. OK, to trošku nevyšlo, ale byla to taková kostrbatá situace, takže mu to omluvíme. Perišič za obranu na Sonalda, Son, přihrávka Messimu, Messi ho ale odzbrojil právě Rio Ferdinand. No a my musíme zase vracet zpátky, protože Militao se docela vysunul. Perišič dává za obranu, nedává, nakonec si to rozmyslel. Teďka ale chtěl přihrát, ale tam byl Sanchez. Messi hraje na kamku zatím, možná to pak zase prohodíme. Perišič za obranu na Messiho právě. Messi u míče. Dává tadyhle Sanchezovi. Sanchez zasekává, nemá komu. Přihrávka na Guardiolu. Zedorf. Chtěl bych to tam hodit na Perišiče. Což se nám nepovedlo až teď, Perišič. Pane bože, co to tam zas udělal? Já jsem střílel a on nedokázal vystřelit a toto měl na pravou nohu. Přihrává Rebičovi. Rebič to má na pravou nohu. Chytá Ter Stegen. Dembele ještě dohrává tu situaci. Ferdinand tu hasil. Co tady provede soupeř z rohu? Ferdinand odhlavičkoval Messi, bohužel do hlavy se nedostal. Ale Zedorf výborně vysunul Perišiče. Ten dává Sanchezovi. No a Sanchez může utíkat. Sanchez vrátí Perišičovi, Perišič. Jen tak tohle nestihl. No pozor. Perišič si pustil balón. Utíká po levý leně. Určitě bude hledat svoje spoluhráče. Z nároďáku, ale tomu nevyšlo. Kovačič. Balon jen tak udržel, ale fakt se štěstím. Kovačič může postupovat a přes Zedorfa už nepřihrál přesně. Perišič, Messi, co vymyslej teď tyto dva hráči? Messi musí otočit celou hru až přes Zedorfa, protože to tam bylo zavřený. Perišič, opět uzavřeno, hodně zhuštěný prostor. Perišič u balonu, hodil si to, Perišič pod víko, je tam gól, vedeme 1-0 a to potřebujeme. Teďka potřebujeme hlavně držet vedení a dohrát ten zápas. A dámy a pánové, my ho dohrávat ani nebudeme. My máme splněno, protože já chtěl vystřídat, chtěl jsem posunout Messiho na hrot, Perišiče na podhrot, jako to bylo předtím. No ale soupeř, jelikož plnil asi taky úkoly, tak to rage quitnul a takhle se ty úkoly plněj nejlíp. Tudíž jsme splnili další úkol a můžeme se podívat. Vidíme, že jsme v tom úkolu zase postoupili dál, protože už máme 3-5 právě tímhle zápasem, co dal rage quit. Máme teda pro dnešek splněno, vyhráli jsme a dali jsme gol s Chorvatem, zkusili jsme Zedorfa, no a z dnešního videa to bude vše. Na další video se asi můžete těšit, až splníme Orsiče na nějakým streamu, pravděpodobně doděláme, tak právě zápas s ním, kde ho vyzkoušíme, no a vám pak řeknu, jak se mi s ním hraje
a jestli ho doporučuju hrát nebo ne. To uvidíme. Rychlost střelu má úžasnou. Uvidíme, jak u něj bude problém 3 skilly, 4 weak foot, ale 4 weak foot je dostatečná. Pokud se vám ovšem dnešní video líbilo, tak budu rád, když hodíte like. Kdo nemá odběr na tomhle kanále, tak odběr, no a kdo má odběr, tak nezapomeňte dát zvoneček, ať vám chodí upozornění, že vyšlo nový video a vy jste nic novýho nepropásli. Pokud se vám líbily tyhle obyčejný zápasy, kde budeme plnit nějaký úkoly v Division Rivals, tak budu rád, když to napíšete i do komentářů. Já se pro dnešek s váma loučím, mějte se krásně, uvidíme se příště a zatím čau čau.